Takže vítejte u mého dalšího videa ze hry Farming Simulator. Tentokrát vidíte můj odstín, teda odraz, takže se vám za to omlouvám. Takže tentokrát budeme muset... nezvoň prosím tě, nebo netrup. Budeme, tady máme, nám sklízí obilí a já si musím zajet pro pomůcku, aby jsme měli čím nabrat to obilí, samozřejmě. Protože jinak bychom to obilí asi od toho nedostali, takže to prostě musíme vzít. To je asi logické. Zapaříme teda. Zapojíme ten závěs, neboli, jak se tomu říká, no já jsem zapomněl, jak se tomu mají říkat, jo, to je hrůza. Nevadí. Teď nech tady je to straně, tady. Tak, dej mi to tam, to obilí. To závěsu. Díky. Já to tam zrovna zavezu, protože, anebo ne, kašlu na to. My jdu si vzít další, počkej, tady toto je, co? Tohle je už ustříhnuté, nebo co? No, nevím, ale jinak nevím, jestli jsem to už v minulém partu měl, ale tady vidíte, tady ty ten seeder a větší orač. Bude větší oráč, budu úplný oráč, chápete? If you know what I mean, že jo? Samozřejmě, že bez smyslu. No a máme 212 tisíc, 1819, 1817 a tak dále, protože já jsem si koupil jeden traktor, který jsem vůbec nechtěl, a tak jsem ho koupil a potom jsem ho zase prodal, ale budu muset koupit ještě větší tady toto na tu vodu, protože ten máme dost malý, protože všechno máme velké a teď toto máme malé furt. Tak už bys to mohl ale rozbírat. No. No kámo! Jde to vázne. No. Dopředu zabočit. Cajky, já si pojedu sám, díky. Já už si zvládnu sám tady tu jednu hromadu. Tak, pojď sem kámo. Nebudu na tebe čekat celý den. Ano, přesně tak, nasyp to tam. No není to zase tak velká sklizeň, ale tak jako nevadí. Co nadělám? Jedeme. Tak, tohle bylo takových 20%, 25%. 26, 27, teda 28, parada. Taky dobrý, to v cajku. Počkej na mě, kamaráde. Hej kámo, počkej na mě, no a dej to tam. To je jako všechno. 79%. Tak to se moc nepolepšil, kamarád. Ani u mě si nepřilepšil, tyjo, že mi dali jenom 79%. Tak je malé blbé pole, dá 79%, jo. A se na tom už vykašlat, počkej. Je tady. Tak. Nasyp to tam a já si teda vezmu tady ten velký tento prostě. Tak oráč a jdeme orat. Tak vyoráme první tohle pole. Dopředu a dozadu, protože nechce se mi to nějak jo, dobré a jeď. Orej, oráčem. Tak jo. Pan oráč je úplný oráč. Má ráda oráč, asi. Počkej, já to trošku oddálím. Tohle trošičku dám nahoru. A tohle by mohlo stačit. A já to tady pěkně zaparkuju, jako vždy. Tak. Vezmu seeder a půjdu trošku posemenit tu zem. Tak, semínka. A to už si tady připravím, protože přece jenom je větší ten sídr, myslím, než ten oráč. Takže to budu muset, ne, tady ne. Takže to budu muset poorat až potom, nebo prostě posídrovat, posemenit. Já vím, zní to divně, ale tak jako co mám nadělat?
já s ním nedělám asi nic. No. Ale jak se tak čumím, tak bych sem potřeboval i další ten oráč. Ale ne, radši ne, protože nemám tolik peněz na rozdávání. Tak jo, tady toto už bude celé udělané za chvíli, celé to pole za chvíli bude úplně vyrostené. Jinak vidíte, to 98% a ještě udělal jsem s tím tak 4 pole. Takže to má velkou výdrž. Samozřejmě, že koupím i větší tady tyto, ten water a to na ty výkaly, no na sračky teda to řeknu, no. Tak to potom, tady toto a toto musíme koupit nové, podívejme se, kolik to stojí. Toto 54. Čekujeme toto, ty vogo. Na co mi je žebřík? Toto je co? Kron? Big Pack. To je jako na to? Kukurici? Asi jo. Toto stojí 32, to si koupím taky potom. Počkej, kolik to má? Tyjo, to je velké jako prase, tyjo, to se mi se všechno ani nevleze, tyjo, snad. Jinak tady toto jsem si koupil, ne, počkej, toto. Ne, tento. Koupil jsem si tady tento za 260 tisíc. Normálně nefungoval, já nechápu čím to, prostě mi to nějak nechtělo vzít, tu kukuřici. Ale pak jsem to prodala. Vykašlal jsem se na to za 160 tisíc, tyjo. O 50% se mi to snížila ta cena. No, 25 tisíc, to by šlo, kolik to máme tu? 9 metrů, toto má 6, 5. Tady máme tento sídr a co jinak, nic už jinak nepotřebujeme. Takže jdeme pryč. Takže, ten už tady teda semení semínkami na... Počkej, co tam dává? No tak jo, když už to tam dává, tak je to tam dává, když se mu to líbí. Kolik máme hodin? 13.27. Tak, tady toto, není to už, to má být zlaté, to ještě není, už mám ještě jeden. Tak, já teda, když tady tito dva pracujou, tak odvezu nějaké ty suroviny, protože, počkej, tady ty balíky jdou oddělat, wow. Počkej, co s těma balíkami, jako to se dá nějak vzít, nebo já nevím. Počkej, já to zkusím nějak, pojď sem. Schválně, bum. Naber to. Naber ty balíky. Balíky, tak ne, no, neber to. Teď si tady naberem teda trošku toho, té kukuřice, ne, hobby kukuřice, obilí. Oles tam a tam. Ano, naber to, snad tam bude 100%, pokud ne, tak se naštvu. Jo, je tam 100%. Ano, super, děkuju a jdeme. Tak, už se to zvedalo, ale má smůlu. Pojedeme do hostinc, ne, hostinec je moc daleko. Táhni. Já troubím. Ale nejsem trouba. Či se tady toto, ne, kašlo, anebo ne, podívejme se, co to tady je. To je jako voda, nebo co, počkej, to jsou, jo, to jsou ty semínka, tam nic. Tak. Podívejme se ale na mapu, protože, počkej, jo, jedeme tady, pojedeme sem. Station, selling point, no. Takže pojedeme na stanici nějakou, nebo stadion, nebo co to je za hnus. No počkej ale. Dorytíky. Ne, to se nepovedlo, počkat. No nechám to takhle. Jedeme. Tak. Tak. Špinavé to bylo, tak jsem to trošku utřel. Takže selling point, kolik mi dáte za toto? Aspoň 20, 30 tisíc. No nějakých 20 tisíc jsem dostal. Kam jedu? Počkej, já si vlastně podívat na toto. Aha, oni se tady zase spříčili. Oh my god. Tak, teď teda
Máme to pole už teda dodělané v tom případě. Tamto první pole, co je úplně tam na boku, vůbec neroste, což mě docela štve. Ale vezmeme vodu a půjdeme to teda postříkat vodou. Ježíš Maria, tady jsou samé tyto tvoji smysly. No, co se dá dělat. Vezmeme teda vodu a půjdeme to tady teda trošku... Jo, už to roste, to první pole. Takže super. Tak. Máme to v plném proudu. A my se tedy nějak dostaneme dolů, domů. Ale ne tady, my pojedeme tady a kolem té řeky, ne, kolem toho rybníčka tady. Tak, rybníček tady je, paráda. Tak. Teď tady toto pole mě docela zajímá, proč to tady tak jako je, proč to nejde vůbec zničit, nebo vůbec, proč je to tady. To je tak velké pole, že já nevím proč, ale je to prostě debilní velké pole, které nepotřebuji. Ale ono se to už vyrostlo, parádička, paráda. Ok, tak to přesto přejedem. A dáme sem toto k auto, vezmeme tohle a jedeme. To nevytočí, jo, vytočí. A on vytáčí mě. Tak, teď to vem, teď se ukáže, jaký jsi skiller. No moc velký nejsi, protože vyjdeš úplně debilně. Jeď takto. Ano, chápeš? Díky. Nebudeš to přece brát úplně někde jinde, když můžeš vzít zrovna všechno. Tak jo, počkej, kam to zaparkovat? Tady to zaparkovat. Ale jen do mě narazil. Smraďák. Jo, počkej, ne, sem nejdu, sem jdu. Tak, tady to zaparkuju a je to v cajku. Yes. Oh yeah. Tak, pracujte, já si vezmu toto a půjdu trošku polet něco. Tady toto chci polet. Aby to bylo poleté i tímto. Tak, polévej, polévka se nese. Tak, 82% už to bude. Tak, 89, 90, 95, 98, 100. Tak jo, vezmeme zase tady tohle a jdeme na to. Taky sem nebo tam, sorry, tady. Tady, teď je to na druhé straně, proč to bylo minule na druhé straně ten sakra? Dělej, sypej. No, dobrý, díky. A teď schválně, kolik budeme mít procent úrody. Mě docela i zajímá, ale. Nevím, jak je to možné, ale tady s tímto mojím improvizačním stojánkem na PS Vitu se mi to hraje možná, že i líp. Ale to asi ne. A nebo možná, že jo, protože já si můžu opírat ruku o něco, prostě jak to mám udělané. To je úplně super, já si tam můžu opírat ruku. 36, 30. Počkej, ty už to máš, tak ty si tady zaparkuj. Tak jo. Tak. Ale kam to mám? Jo, tady mám zaparkovat. Takhle, tak. Takže, super, máme teda další pole skoro. Ale on to fakt neumí, podívejte se na to, jak to úplně blbě bere. Tady by mohl vzít ještě jedno to pole, ale on je tak blbý, že to prostě nevezme. Takže, já už si toto poslední dodělám, takže díky za pomoc. Už tak si mi zežral hodně peněz. Zadarmo ani nic, co? Svině jedna. Oh, fuck, plné to mám. Tak já si to teda... Beznu od něho, ok, počkej. Tak to tady otočím a beru si to tvoje, co máš prostě u sebe a beru to dál. Jeď to, běj to tam. 50, 60, 70, no doufám, že to nebude zase 70% jak minul, ale bez tak jo. To je nějak neúrodné toto, proč to nemůže být 100%? Vždycky jsem mýval 99%.
A já to beru jako, že je to 100%. Ale to by mělo být teď víc než 79%. Pokud ne, tak se naštvu a uvidíte. No. Jinak já to teda už za chvíli ukončím. Jak to tam nasypem, to obilí. Takže tak. A se to teda zaparkuju. Tak jo. Tady to pořádně zaparkuju. No, tamto pole už vyrostlo zase. OK, takže má to 79%. Proč? Ne, podívejte se na to, co to je byla. Vidíte, co tady jako chce postřikovat? Nic. Vůl jeden. Nesnaším je. Nesnaším jejich inteligenci. No. A takže, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte kliknout na like neboli palec nahoru. A také na subscribe neboli odběr, abyste viděli moje další videa z této hry a z mnoha jiných her. A také abyste viděli challenge, vlogy, denní vlogy a tak dále. A pokud nemáte like na mojí Facebook fanpage, tak tam dejte like, abyste viděli moje další aktivity takové. Prostě dávám tam všelijaké, co kdy vyjde a tak. A pokud nemáte odběr u mého druhého kanálu DevPlayer.cz, tak tam dejte taky odběr, pokud chcete. A mějte si teda super, já se s vámi loučím a čau.